Dobrý deň, milí diváci, vítam vás pri rozhovore, kde sa budeme rozprávať o maľovaní, konkrétne o nekvapkajúcom penetračnom nátere. Povieme si aj, prečo vôbec je táto penetrácia taká podstatná a dôležitá. Preto som k nám do FRB.sk pozvala pána Klementa, ktorý školí profesionálnych maliarov a predajcov pre značky Tikurila a Flüger. Tieto informácie budú zaujímať najmä profesionálnych maliarov, ale takisto aj bežných ľudí, ktorí sa rozhodli vymalovať si svoj pomocne. Moje meno je Janka Repáková a vítam ťa tu, Honza. Ahoj. Ahoj, Janí. Čau. Tak môžeme si povedať, že prečo je potrebné dávať penetráciu pred natieraním farby a na čo slúži? Takže v první řadě bych chtěl říct, že penetrace je hodně podceňovaná věc. Je potřeba penetrovat staré i nové stěny kvůli tomu, aby se podklad sjednotil a aby potom následná malířina byla jednodušší a hlavně efektivnější. Jde o to, že když stěnu nespenetrujete, tak vlastně další malířina je dražší, protože tam větší spotřeba, větší nasákavost toho povrchu je a ekonomicky to samozřejmě není výhodné. Druhá věc, která je důležitá, je, že se vlastně udělá jakoby adhezní můstek, že se ty dvě barvy propojí a vlastně spolu součinní a jsou prostě pevnější. Dobre. Můžeme si jinak prejsť aj pár takých konkrétních případů, že čo nám v praxi může nastat? Takže je možné, keď už sme viackrát po rokoch malovali steny, predísť tomu, aby sa nám farba neolupovala? Dá sa tomu proste nejak predísť? Tak samozrejme dá sa práve tou penetrací predejít. Berte to tak, že když budete malovať pořád na sebe ty barvy, tak najednou ty barvy na sebe nebudou se vázat. Jo? Tím pádem třeba po třetím nátěru vemete váleček a ta barva se vám začne loupat. Když budete penetrovat, tak vlastně prodloužíte vlastně těch vrstev, můžete nám dát víc a nebude se vám ta barva takhle loupat. Takže nebudeme muset oškrabávat celou stěnu. Ano, hnedka třeba po třech nátěrech, když to řeknu. Ano. Můžeme jít na další případ. Například každého profesionálneho maliara tlačí čas, keď príde niekto na zákazku a chce rýchlo vymalovať. No a stretávame sa s takými názormi, že tvrdia, že ja pridávam penetráciu rovno do farby a funguje to. Je to naozaj akože správne robiť niečo takéto? To je takový kámen. U nás sú samozrejme malířu, že co si mám povídať. Každý si chce nejak tú práci ulehčiť a obalamutiť i zákazníka, že? Ale popravde řečeno, když do penetrace přidáte trošku bílý malířiny, tak to nevadí, jo? Protože vy tu penetraci aspoň podbílíte a když máte červený sádrou kartona nebo nový štuk, tak chcete samozřejmě mít jednu penetraci a dva nátěry. Nechcete tam mít další tři nátěry, protože ekonomicky samozřejmě to není výhodný a nerad to lidi platí samozřejmě. Ale když dáte do barvy penetraci, tak vlastně tím jenom naředíte a neuděláte s tím nic. Jo? Chápu některý malíře, který vlastně dělají velký třeba haly, kde se stříká, dává se tam nějaký vrstvy a mají placený pár metrů čtverečního, pár vrstev, jenom dvě nebo tři a víc prostě na to nedosáhnou, tak se snaží to nějak odlehčit. Jo. Ale my se tady chceme bavit hlavně o malířině, co se týká interiéru a to rozhodně nedoporučuju, aby se dávala penetrace do barvy. Takže nie je to dobré. Není to dobré. Dobre, ďalší prípad. Napríklad, keď som malovala steny pred 3 rokmi a dávala som penetráciu priamo na stierku a teraz chcem znova vymalovať tie steny, tak stačí, že som ju dávala predtým, či musím znova dávať tú penetráciu? Určite bych doporučil zazdáť penetráciu. Je to nejenom z toho dôvodu, že tu zeď, jak jsem už jednou říkal, ano, že ji spojíte, že má stejnou nasákavost, ale tím pádem vlastně i ta malířina potom má větší vydatnost. Jo? Takže ušetříte peníze. Ano, a nebudeme vlastně potom muset zase oškrabávat a toto, o čem jsme se a dávat třeba drahou barvu dvakrát víc, než by bylo potřeba. Takže vlastně odporučuješ za každým dávat tu penetraci. Každopádně doporučuji. Dobre, ďalší prípad. Napríklad, prerábali sme byt a elektrikári vysekané drážky zahádzali maltou. Potom dali omietku. A teraz chcem ten byt vymalovať, všetky tie steny, a mám dávať penetráciu iba vlastne na tie časti po tých elektrikároch, alebo radšej na celé steny? Tak v tomto prípade bych určite, teda ja nedoporučil, ať nejdřív daj na tú omítkovinu samostatne, to spenetrujou, a pak celý ty steny spenetrovať znova. Jo, protože přeci jenom máte čerstvou mítkovinu a ta bude daleko pít víc,
než je třeba ostatní stěny a může se stát, že i to může srazit pigment a můžou se nadělat fleky. Takže lepší opravdu začít omítkovinou ty části a pak celý spenetrovat a pak vymalovat. Mm-hmm. Dobre, môžeme ísť teraz už ku konkrétnej tejto penetrácii a môžeš nám povedať, že aký je to vlastne druh, táto penetrácia Wall Sealer Non-Drip od to značky Pfluger. Áno, je to velice kvalitní penetrace, na našem trhu ojedinělá. Je to akrylátová hloubková penetrace, plně matná, která vlastně, to si možná řekneme za chviličku, protože má úžasné vlastnosti. Mm-hmm. A dá se použít vlastně na jakýkoliv podklad. Uh-huh. A čím je teda výjimočná, si můžeme povedať? Výjimečná je tím, že nestříká, necáká, nekapé, prostě drží na válci, krásně se roztírá a je s ním perfektní práce. A víš nám dát nějaký příklad? No samozřejmě, mám za sebou teďka čerstvý příklad. Teď jsme naposledy dělali asi to 14 dní. Zákazník chtěl, prosil nás, aby jsme mu vymalovali strop, ale že potřebuje ho nejdřív spenetrovat přes víkend. A řemeslníky jsem zrovna měl prostě periš, tak jsem musel vzít tuhle penetraci. Přišel jsem tam normálně oblečený, dal jsem si to do vaničky, namočil jsem to do válečku, vyválečkoval jsem sem celý strop a pán koukal, říkal, když jste si nic nezakryl, nemáte na sobě ani pracovní oděv, nic takového. A říkám, no tady ty penetrace nemusíme. Ta vůbec necáká, no koukal na to jak blázen, ale opravdu to tak funguje. Nebyla ani kapka, nic prostě. Má to, fakt to má tady ty vlastnosti. Ano, a co se vlastně může stát, že když ty ostatné penetrace prostě ostříkají, nevím, podlahu, okna, nebo cokoliv v té místnosti? No, tak co se může stát? Známe penetrace klasický, který se používá, tak je to prostě voda. Jo? Takže když válcujete to, abyste měli na sobě skafandr, když válcujete třeba skoro, protože jste pocákaný všude. A každý like a hobbit a všechno takové. Nerad prostě, nerad penetruje. A je to z tady těch důvodů. Jo? Je dobrý, že v této penetraci je, jak má tu vlastnost, když si vezmete, že na válečku ji máte a vypadá jako, když to je takový hříčí med, jo, a takhle nestejká to vůbec to. A teď přejíždíte přes to a ono se vám krásně rozline po celým a ještě vlastně vy nemusíte honit tu barvu takhle ze spodu jako klasickou penetraci, že vám to z toho stejká takhle dolů a drží to na tom. No, je to, musím hodně pochválit, no. Áno, a vlastne ono, aj keby tie iné penetrácie, alebo však akákoľvek, keď zostanú na tom povrchu a ich neutrieme, ešte vlastne rovno zamokrá a nám tam zaschnú, tak to asi potom prúser. Však, že nemáme ich dať ako prč. To je veľký prúšvih, pretože ne každý si to dobře umí zakrýť. Jo, a niekteří, kto penetrujú, tak si nezakrýl třeba v okna, když to máte, tak to fakt cáká na jednu a druhou stranu a ty okna sú zacákané, neutřete to, tak ten flek na tom okně a tom skle máte potom pořád. Když to zaschne. Áno, áno, presne, že človek si to nevšimne a už je potom neskoro. Česne tak. Dobre, ako máme pripraviť podklad pred aplikáciou penetrácie? Tak podklad musí byť suchý, samozrejme, nesmí byť prašnej, nesmí tam byť nejaký nesoudržný částice, to radšej oškrabat nebo odstranit anebo opravit. No a to vesměs asi úplne stačí, no. Aby byl ten podklad takhle připravený. Je samozřejmě podkladů víc, jsou starý podklady, jsou nový podklady. Uh-huh. Tomu je potřeba říct, že třeba na čerstvý štuk musíte počkat na vyzrání štuku. Neberem se bavit o vyschnutí štuku, protože je to, nevím, to stejná rovina, je to velká, je to velký rozdíl, protože vyzrání štuku trvá třeba, já nevím, 3 neděle. Jo? A předtím bych samozřejmě nedoporučil tam trvat ani natírat, ani malovat. Dobré, a na jaké povrchy můžeme konkrétně tuto penetraci aplikovat? Tak prakticky na každý povrch, co chcete, jo, můžete aplikovat, protože ona snese vlastně i penetraci pod obkladačky třeba, jo, ale klasickou malířinu a natěračinu snese taky, ale musíme brát zřetel, že musí to být vodoředitelné barvy. Ano, a můžeme například, já nevím, aj na sadrokarton, beton, těhlu aplikovat. Ano, pod dlažbu. Přesně tak, jak říkáte, jak říkáš, je to na sadrokarton, na dřevotřísku klidně. OSB, jo, na OSB desky, no, nebo třeba i okolo, samozřejmě, ten se nemaluje, ano, se baví o těch stěnách. Jo, i na fasádu samozřejmě. Mm-hmm.
Dobre, a či my ju môžeme vlastne nanášať, tú penetráciu? Čo všetko vlastne k tomu potrebujeme a prípadne k tomu malovaniu ďalej, že by sme mali taký balíček, že tak by to potrebujeme mať buď nejaký balíček, nebo nejakú vaničku, nejaký válec, samozrejme väčší válec, než je tady ten. Áno. Nejaký štetec, aby sme sa dostali do nejakej kruhu. Potrebujeme mať bříšku, když máme balík, tak potrebujeme bříšku, válec, tyč. Na malování a to je všechno, co potřebujeme při tady ty penetraci. Nepotřebujeme ani bed, ani nepotřebujeme ani igelit. Ano, to už skoro možná bylo, když se maluje, tak vtedy radši. Potom, ale samozřejmě, jo, ale při tomhle stavu ani tohle to nepotřebujete. No a pak vlastně můžete ty povrchy natírat jak válcem, tak i štětcem. Je důležitý vědět, že když máte starou malířinu už třeba 5-10 let, a chcete na ní znova malovat, tak je lepší to vzít tu penetraci štětkou než válcem, aby se to do toho pěkně zapracovalo. Ano. Dobré. A koliko vrstev máme dávat tu penetraci? Když se doporučuje jedna vrstva. Jo, jsou výjimky, když jsou fakt starý nátěry, nebo hodně, nebo jak jsme tady zmiňovali o těch opravách, tak když víme, že to bude hodně, když víme, že to bude hodně chlastat, když to řeknu, jo, to ty zdi, tak je potřeba to třeba někdy spenetrovat dvakrát, ale většinou se to dělá jedno. Že stačí, no dobré. Tak milí diváci, a na našom e-shope efarby.sk najdete pri každom produkte kalkulačku spotreby, takisto aj pri tejto penetrácii, takže si viete jednoducho vypočítať, že koľko je budete potrebovať. Stačí si tam zadať metre štvorcové plochy a počet vrstiev, čo teda asi bude jedna. No a kalkulačka vám to hneď jednoducho vypočíta. Za aký čas môžeme začať vlastne malovať steny, keď dáme túto penetráciu? Ja doporučuji 24 hodin. Oni to doporučují technické listy, jo, je to rozmezí kolem 18 až 24 hodin. Musíme dát pozor, v tom technickém listě se píše, že doba zaschnutí je 4 hodiny, ale doba přetíratelnosti. A doba přetíratelnosti je daleko větší. Jo, když vlastně budete chtít po 4 hodinách si říkat, je to suchý, super, jdu malovat, šup, už to nemá takové vlastnosti, jaký by to správně mělo mít. Ano, no, například, já nevím, člověk si pově, že teraz jsou krásné letné dny a svítí mi na tu stěnu slnko a já nevím, chytím to po 5 hodinách, však je to suché, že můžu už dávat farbu. Takže je to asi rozdíl, že kým to jako keby vyzreje, kým tam dojde k tomu, čo má dôjsť a nie iba, že to je suché vlastne na omak. Hej? Musí sa počítať s nejakou chemickou reakcí. Takže ten deň by sme mali počkať. Určite. Dobre, ktoré farby je vhodné aplikovať na túto penetráciu? Tak vodou ředitelné určite a buď to môžou byť interiérová malířina, môžou to byť nátiery soklů, linkrusty, ktoré sa natírají nejakou vodou ředitelnou alkidovou barvou, môžou to byť fasádní barvy, jo, takže je ich spousta. Jo. Já třeba používám hodně od Tikurily a od Fliegeru materiály, takže vím, že to spolu hezky spolupracuje a že ten výsledek je fakt perfektní. Dobre. A viděl by si nějak tak zhrnout a povedať našim divákom, že prečo by si mali právě tuto penetráciu Fluger Vol Seal Non-Drip kúpiť právě od nás z FIBSK? No tak každopádně znám vás, spolupracuju s vámi a vím, že vaše profesionalita je super, dokážete nejenom zákazníkům něco prodat, ale hlavně jim dokážete poradit. Jo. Takže ta vaše přidaná hodnota je fakt veliká. Takže opravdu stojíte za to, aby se k vám chodili lidi nakupovat. Tak ďakujem krásne za uznanie. Myslím, že asi všetko podstatné sme si povedali. Ďakujem, že si nám ju predstavil, túto unikátnu, nekvapkajúcu penetráciu a prajem ti teda krásny deň. Ja ďakujem ti také za pozvanie a budem sa tešiť na příště. A vy, milí diváci, ak máte záujem si zakúpiť túto penetráciu u nás na eFarby, tak nech sa páči a pokiaľ máte náhodou aj nejaké ďalšie otázky alebo potrebujete poradiť, obráťte sa na môjho kolegu Martina na telefónnom čísle 0412028892 alebo mu môžete napísať na mail specialista@efarby.sk. Veľmi pekne vám ďakujem za vašu pozornosť. Majte sa krásne. Dovidenia. Dovidenia.